Čau tradeře, vítej na kanále AA Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Dneska se podíváme na graf Bitcoinu na různých timeframech, řekneme si, jaké scénáře dle mého názoru mohou nastat a také si povíme, jak je hodlám tradovat. Jelikož se nám nedávno uzavřela měsíční svíčka, tak začneme Bitcoinem na měsíčním grafu. Jak můžeme vidět, tak tato poslední svíčka je opravdu bearish, protože tu nemáme vůbec žádný knot, jako tomu bylo ve všech těchto předchozích případech, kdy jsme mohli vidět po každé okamžité vykoupení směrem nahoru, kdy jsme mohli vidět relativně dobrou reakci trhu po každém propadu. Aktuálně se tak nestalo a na měsíčním grafu to vypadá, že se půjdeme podívat až do této zelené support zóny, kdyby bylo dobré, kdyby jsme to tu otestovali jako support a pokračovali následně v pohybu směrem nahoru. Teď se podíváme, jak vypadá týdenní graf, protože ten se mi zase na druhou stranu docela líbí a nevypadá tak hrozně jako ten měsíční. Jak můžeme vidět, tak se stále držíme nad tímto supportem a i když měsíční graf vypadá docela bearish, tak tady na týdenním grafu už to tak jednoznačné není. Pokud by nás totiž tento support podržel a podařilo by se nám odrazit směrem nahoru, bylo by dost pravděpodobné, že se půjdeme podívat někam k hodnotám nového all-time high. Já osobně tu vidím určitou podobnost, protože tady, když jsme utvořili toto nové all-time high a následoval tu tento obrovský propad, poté jsme tu nějakou dobu konsolidovali a následně jsme pokračovali v podobném stylu, jako tomu bylo tady. Což znamená, že jsme utvořili nějaké high, poté jsme utvořili high-low, pak nové all-time high a následoval zase prudký pohyb směrem dolů, jako tomu bylo tady. No a aktuálně tu máme zase konsolidaci, podobně jako tomu bylo v tomto případě. A pokud by nás podržel tento tyrkisový support, byla by dost velká pravděpodobnost, že se půjdeme podívat nahoru stejně rychle, jako tomu bylo v těchto předchozích dvou případech. Já se ale stále přikláním k té bearish verzi, protože když si přepneme na denní graf, tak můžeme vidět, že aktuálně se pohybujeme tady kolem hodnoty 38 000 dolarů. A stále na nás čeká likvidita pod těmito lows, které jsem aktuálně zaznačil. A myslím si, že je dost lákavé si pro tuto likviditu dojít, v nejlepším případě i pro likviditu pod těmito lows. A jakmile si všichni budou myslet, že jdeme na 20 000, tak by se tu cena obrátila a pokračovali bychom směrem nahoru. Jelikož v tuto chvíli držím short pozici, kterou jsem otevíral na hodnotě 40 600 dolarů, s tím, že 50 pozice už jsem uprodal, a to na hodnotě 37 600 dolarů s pěkným profitem, který byl, mám pocit, někde kolem 180 tak už jsem docela v klidu. Ale pokud bych žádnou pozici otevřenou neměl a měl bych aktuálně přemýšlet o tom, kde vstoupím do pozice a do jaké, tak bych aktuálně vyhlížel spíše vstup do long pozice, protože by mi přišlo jako blbost čortovat, když jsme aktuálně u tohoto supportu. A samozřejmě i risk reward ratio by v tuto chvíli bylo úplně nesmyslně nevýhodné. Když si to přehodím ještě na hodinový graf, tak od mého vstupu do short pozice, kdy jsem vstupoval tady na těchto hodnotách, jsme propadli až sem na hodnotu 38 000 dolarů, vzali jsme si likviditu pod tímto low, s následným odrazem až sem, na hodnotu 40 400 dolarů, kdy jsme se odrazili a pokračovali jsme dolů a vzali jsme si likviditu pod tímto low. Když jsme byli v těchto místech a vypadalo to, že se odrazíme směrem nahoru, očekával jsem, že se půjdeme podívat až k této tyrkisové rezistenci s následným propadem zase pod toto předchozí lou. To se nestalo a cena se otočila už tady na úrovni 39 200 dolarů. Já aktuálně vyčkávám a sleduji, zda se cena dostane až sem, kde bychom mohli překonat tento support, ideálně ho otestovat jako rezistenci a následně se propadnout až tady k tomuto Tyrkisovém supportu. Který je na hodnotě 35 000 dolarů, kde je vlastně můj druhý target, kde mám v plánu uprodat 25 pozice. Abych to tedy schrnul, tak já jsem v tuto chvíli určitě bearish a na to, abych změnil názor, tak bych tu chtěl vidět nějaký odraz a překonání těchto předchozích high, které jsou lehce pod úrovní 41 000 dolarů. V tu chvíli bych začal přemýšlet o nějakých long pozicích, protože, jak jsme mohli vidět na denním grafu, na který si teda teďka překliknu, aby jsem vám to mohl ukázat znovu. Protože jak tomu bylo tady v této předchozí situaci, kdy jsme tu nějakou dobu konsolidovali a dodržovali jsme tu nějaký ten support, od kterého jsme se následně odrazili zase směrem nahoru. No a aktuálně tu také konsolidujeme, dodržujeme tu nějaký ten support a pokud bychom se odrazili a dostali bychom se nad tyto úrovně, tak by se dle mého názoru zvýšila pravděpodobnost, že už budeme pokračovat směrem nahoru a proto bych přemýšlel o vstupu do long pozice. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také mi napiš do komentářů tvůj pohled na aktuální cenu bitcoinu nebo predikci ceny. Dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejňuji své obchody, když není čas na video. A pro část portfolia, kterou máš plánu jen držet, bych ti doporučil platformu Celsius Network, kde roční procentní výnos dosahuje až k 15%. To znamená, že pokud tam budeš mít 100 tokenů dané kryptoměny, za rok jich budeš mít 115, ať se na trhu stane cokoliv. Jediné, co je potřeba udělat, je si založit na této aplikaci svůj účet a držet kryptoměny, které chceš zhodnocovat. Výplata se ti připisuje každý týden a pokud to uděláš přes můj link, dostaneš přes 1000 korun bitcoinu jako bonus. Jak platforma Celsius funguje, jsem popsal ve videu, které můžeš najít v popisku, nebo se ti zobrazí na konci tohoto videa. Tak a to je pro dnešek všechno, pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, zanech tu like, komentář nebo sdílej, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a zeleným svíčkám zdar! Yeah!